Už se skoro nepřiznávám, že jsem keramik. Radši říkám, že jsem sochař, protože pracuji s keramikou celý život, s keramickou hmotou, ale vytvářím v podstatě plastiky, dalo by se říct. Nejsem takový ten typ, který má manufakturu a plní pece hrnečkama. To bohužel to neumím. A to, co člověk teď vidí poslední léta kolem sebe, nejenom v Praze, nejenom v Bratislavě, všude možně, máte obrovský nápisy keramika. A tam je plný výklad různých žabiček a debilních kýčů, který se nabízejí jako suvenýry pro cizince. To mi je strašně líto a proto se bráním už pomalu říct, že jsem keramik, protože nechci spadat do toho, co ty lidi vidějí a co si myslejí. Jako když se řekne keramik, no tak si všichni myslí, že dělám ty žabičky. To bohužel. To právě si myslím, že je úžasná práce to, co vy děláte, že se seriózně zajímáte o keramiku. Protože to fakt nejsou jenom žabičky. Úplně všechno. Podle mě je to naprostý základ. Že jo, země, voda, oheň, vzduch. V keramice to máte dohromady. Konec konců, jako kdybychom šli úplně do základu, tak z čeho ten Bůh udělal Adama? Byl to první keramik. Myslím si, že možná si to někteří lidé neuvědomují tak jako já, ale hlína člověka provází, prach si v prach se obrátíš. Keramika je vlastně médium, kdy se dá sloučit jak malba, tak plastika. A je to donekonečna, může člověk experimentovat. Jo? To prostě do dneška, já jsem sice zkusila veškerý materiály a taky na těch sympozích, kde jsem byla, tak tam měli různý jako možnosti, což je velký dobrodružství. Jo. Takže po téhle stránce, ale pořád ještě klidně se můžu učit. No já teda teďka momentálně spíš dělám takový spíš nepraktický věci jako asambláže, koláže, kresby, ale to jsem dělala paralelně, jo. Když cestuju třeba vlakem, tak vždycky mám nějaký náčrtník a kreslím nebo tak. No a takže ta keramika je to zajímavý, nedoceněný. No to je pro mě prostě můj život. Všechno to pro mě znamená. Já se teda spíš zabývám porcelánem, což je taková, dejme tomu, poměrně úzká oblast té celé šíři silikátů, ale v podstatě začal jsem střední školou ve 14 letech a od té doby se to se mnou táhne, takže to je prostě moje celoživotní profesní záležitost. No. Keramiku v současnosti vnímám jako materiál, jako technologii, která mi umožňuje realizovat mé výtvarné vize, stejně jako může být ovšem třeba bronz nebo kámen. Pro mě je keramika vlastně celý můj život. Že keramika, která mě doprovází pomalu od prvních krůčků, že tak, jak jsem si jako dítě vysnila, že až budu velká, tak budu výtvarnice, tak v nějaký 7., 8. třídě se to specifikovalo na keramiku, když jsem poprvé v životě viděla v Kostelci nad Černými lesy manufakturní výrobu takového lidového charakteru, džbány, nádoby, bílá keramická hmota pokrytá hnědou glazurou s rejpaným dekorem. A bylo to poprvé, když jsem viděla technologii lití keramiky do sádrových forem a vyloženě doslova do písmene jsem se zamilovala do toho procesu a jenom jak jsem ten moment viděla, tak jsem věděla, že to je to, co chci v životě dělat. Takže keramika je moje práce, moje záliba, moje v podstatě všechno. Já jsem někde čet a je to naprosto přesný. Nějaký člověk řekl o své práci, že je to pro něj chléb i sůl. Takže chléb celá léta, mě ta keramika živila, někdy hůř, někdy líp. A ta sůl je to prostě pro mě sůl života a nedovedu si svůj čas bez té keramiky představit.
Keramika, to je jako strašně široký pojem a myslím si, že málo kdo si umí uvědomit, co všechno to obsahuje. Ať už se bavíme o technických produktech, stavebních produktech, chemických produktech, je to materiál, který jako, aniž bychom to vnímali, máme téměř všude okolo sebe. A co se týče té keramiky v tom výtvarném oboru nebo v tom procesu toho umělce, tak je to v podstatě to samé. Jo. Ta keramika je do jisté míry vyjadřovací materiál, ale ten způsob toho vyjadřování může být různý. Z té keramiky se dá udělat volná plastika, dá se z ní dělat design jako porcelán, dají se z toho dělat reliefy, dá se na ní malovat, takže ten výtvarník může být, nemusí být keramik, musí samozřejmě nějakým způsobem znát tu technologii, nebo mu s tou technologií někdo musí pomoct, ale může být malíř, může být sochař, může být designér, může být dneska konceptuální umělec, je to vlastně jedno, ta keramika je opravdu velice široký vyjadřovací prostředek. No. Já vnímám skutečně aj keramiku jako nějaké jako východisko, také proto východisko, proto umelecké východisko v smysle té materie, že celá tato zem je jako jedna keramika velká. Je to jako je to ta hlina, je to je moje oblíbená umělkyně Alexandra Engelfried. Ta jako pracuje úplně velmi monumentalizovaně, expresivně s hlinou a so zemou a s vlastním tělom. Je to tak jako performativná práce. A je to velmi inspirující a opět ona ukázala, že ty možnosti jsou otvorené a stačí iba být ochotný experimentovat, hledat a nevzdat se při nějakých nezdaroch a tak dále. A i o tom je keramika. Keď to popraská, tak urobit to znovu a tak? No, tak je to samozřejmě podle té definice, je to hlína zušlechtěná ohněm, že? Tak úředně keramika je všechno, co se vypálí, vypálená hlína. A to ať červenice, porovina, anebo porcelán. Takže pro mě to tak je. Můj otec se vždycky zlobil, když někdo říkal keramika a porcelán. Dokonce to bylo i napsáno na těch vývěsních štítitech obchodů, kde se to prodávalo. Sklo, keramika, porcelán. Takže on se zlobil, jako říkal, keramika je taky porcelán. Takže to je pořád. Takže tak je pro mě keramika.